Čaute lidi, tak dneska by to moc nešlo. Dneska fouká. Čaute. No, to jo. To bychom se převrátili, no. Dneska strašně fouká. Jo, jo. My jsme to teda věděli, věděli podle předpovědi, takže jsme dneska naplánovali ten hvar. Ale až do 2 hodin má jako pršet a být škárně, takže zhruba až od 3 hodin. Pršelo, no. Takže zhruba bych to viděl na 3 hodinu do hvaru a spojit to i s tím večerním hvarem. No. Dobré, ale tak mi foukám strašně. No, nevím, no. Takže dneska jsou fakt vlniska, no. Jsou fakt vlny. Jo, to mě šplouchlo až do parkoviště jednou, jenom na auto. No. Tak, už jsme si tady už udělali snídaňku. Máme tady jáhlovou kaši s ovocem. Výborné, já už jsem to tady snídal jáhlovou. Jáhlovou? Já už tady. Ty jsi už to zbagroval? No, já jsem tady, nevím, protože jsem tady byl okrojený kousek pice. To my máme rádi, že? Jáhlová kaše. Mám, buď si děláme jahlovou nebo pohankovou. Máme tam, co tam máme? Kešu. Počkej, jde to vidět? Ježiš, to je mokré. No, trošku jo. Kešu, banán, jabko, broskev. Akorát víte, co je sranda? Tady nejsou prostě lžičky. Lžice, no. Velké lžice. Lžice. Takže my všecko jíme malýma. Jo, no. Jako no však, však si namočil už, ne? Tak. No, to bylo včera už taky. Ne, já jsem to měl na školu. Od kávy, víš, asi zašle. Možná od kávy, no. Já jsem to měl. Takže... Takže si dáme a máme čas, no, teďka. No, máme fakt jakože... Tak 4 hodinky teďka čas, takže uvidíme co. Já přehraju asi videa do počítače, možná, že to střihneme, uvidíme ještě. Uvidíme, co nám bude chtít. Bože. My jsme se podívat na rozbouřené moře. Jo. Celkem brutál jako, že? Koukej teraz vlny. No. Tam jdem na tom střevnu. Tyjo, to jsou vlny. Venku se rozpršelo, tak jsme si říkali, že se stříháme to video. Je tam zatím úplně teda hnusně. Úplně valí. No. Když tady to video, tam už vyjde to, které teď stříháme, no? No jasné. No, takže my pojedeme do toho varu až kolem 3 hodiny by se to mělo začít vybírat. Kolem 3 hodiny by mělo být fajn a vlastně zůstaneme tam až do večera. Tak si uděláme takový večerní hvar, no. Přesně. A zkusíme teda se stříhat video.
Odjezd. Odjezd s... No jako město, víš? To je město Var. No, sežrali jsme tady chipsy, dali jsme si kolu po 100 letech. No. Kde jsme se takový chill? No, my jsme na ostrově Hvar a město se jmenuje Hvar. Aha. Víš? Takže město ostrov má na začátku. Mhm. Má říkat, že jsme takové počasí ještě nezažili, že? V Chorvatsku. No ne, jako většinou jako třeba bylo jenom zima, nepršelo. A že se dalo aspoň někde jít, no. Teď se nedá ani nikde jít. No, tak. Já jsem říkal, nevadí, jako zatím jsme měli každý den krásně, jo, trošku bylo třeba polojasno, ale bylo fajn. Ale zítra pozítří má být krásně, no, nádherně. A pokud se to má pokazit na 18. Od pátku, no. Se to už má docela pokazit, no. Takže my pokud vlastně uvažujeme, že asi brutus. Měli jsme jít v neděli, ale pojedeme vlastně už asi v sobotu, no. Ještě uvidíme. Uvidíme, no. Tak my jsme vyrazili do Hvaru teda. Ne, myslím, že ne, už se to začalo tak jako celkem tady. No, mělo už být pěkně, vybírat. No, posunuli to ještě o 2 hodinky, tak takže snad to neposunou zás. Teplo je, takže já myslím, že už to bude fajn. Tady je ještě trošku zamračeno, ale už se to protrhává. Maličko, no, už jsme tady. Ani ne 3 minuty. Aha, autem. To bylo taková chvilka, jo? 3 minutky, no, a jsme nevěděli. My jsme hned vedle. Carpe diem, Hvar. To jsou nějaké party, tak dále často. Party. Tyjo, tam je černo, ale... Černo, no. Ale to už jde jakoby ne, to tak tam, no, to a je, už to jde pryč. To jde na Podgoru, no. Právě, fakt jako tím směrem. Tak, jsme tady, jsme zaparkovali. Kaluže, jo. Vzadu je černo. A tady se to už pomaličku trhá. Tak. Když zamkl jsem auto, ani nevím. Já jsem to zamykala. Aha, jo. Člověk, jak natáčí, tak úplně zapomene, jestli zamkl, že? Dívej, takové autíčko. Jo, jo. Fajný. To je fajno. To nejde, to plajno. Půjde mají tam nahoru? No pokud bude pěkně, tak asi jo, že? Bacha kaluš. Tak, fičíme. My až se tady vyplantáme, tak se zase ozveme. Tak, my už jsme v centru. Jo, kousíček, no. Mhm. Jo. Je to? Je to takové smutné, jak je zataženo, no. Brána. To tak vypadalo, no, ale... Uah, no mě to strašně klouže, tyjo, v těch žabkách tady, po těch kamenech. Jdeme se první najít, teda. A... Kamera, do té doby by se to mohlo trošku protrhat. Pak to tady asi natočíme. Co ty na to? Takže doleva. Já už jsem našel nějakou restauračku, která vypadala přijatelně. Tak, no a tady někde, my jsme tady ještě uvažovali, tady hned za rohem bylo jedno ubytování, o kterém jsme uvažovali, že? Ale nakonec jsme teda se rozhodli pro tu... A jako jsme si říkali, že by to nemuselo být špatné, být přímo v centru. Jo, jo. Ale pak jsme to přímo v centru. Takže... Tyjo, já musím ale chodit velmi opatrně, protože mi to klouže na těch kamenech. Tady vysekám. Baby, you're my future and you are my past. Pretty little thing. Ty jo, no, mi to klouže šíleně úplně. Počkej, jak tady spadnu do moře, ty jo. No, bys musela odřídit domů. Feel it rising up and above.
You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. Nějakou restauračku. Takže jsem zvědavá. Znáče. Familie, familie. Počkej, tady je, na terase nikdo není, až vzadu jsou lidi. Počkej, musíme jak si odejít. Tady je ta pevnost. Co? Tady je i ta pevnost. No. Já myslím, že tady asi čtyři lidi. Ale tady je. Holy moly. Tak si jdem schovat do restaurace. No nejde. Tady. Pojď. Hej, já se budu už jenom. Ty vogo, tak to uvalilo dobře teda teďka. Tak my se právě nacházíme v nějakém hotelu. Protože venku je krásně. My jsme v hotelu někde u záchodu. Protože nikde se nedá sednout a dát jídlo, protože mají zavřené a od 18 až vaří. A mají tady jenom nějaké jako drinky a tak dále. A to venku je krásně. A venku je úplně totálně masakr. Bouřka, déšť. Teď byl blesk, no. Já mi jenom uvalil úplně blesk, že jsem malým dostal infarkt. Já jsem to byla natočená. Jo. Takže my jsme úplně utekli. A teďka teda tady čekáme, uvažovali jsme, jestli si dáme třeba nějaké kafe nebo něco, uvidíme, no. Akorát všude strašně fouká klima, brutálně. A tady, kde jsme vzadu někde, tak tady je fajně. Tady je fajně. Jo, protože my jsme totiž oblečení na lehko a docela teďka se ochladilo, že? Takže... Ale to počasí jim teda vůbec nevyšlo teďka, že? Já nevím. No, já myslím, že to je zbytečné, jako. A nebo to necháme na ten večerní hvar, no. Ale vy nechci ven. Akorát víte co? Já nevím, jestli se tady nezabiju, protože ty kachličky tady v celém hvaru tak chloužou. Že jsem malem teďka se rozsekal. No. Že teďka tady nezvuměla, já jsem tím ukala z toho blesku, tak já ani nemůžu mluvit. Já taky. Jo, tady vám ukážu. Tady jsem tak sebou malem sekl, že jsem se o zabradlí chytl, nebo o stěnu a úplně jsem to dodřel. Ale to je jedno, jako to mi nevadí, a ale... No, to ani nepovídej. No, takže bojte se na to, jo, takže. Krásně je venku, ironicky krásně. Já nevím, jestli to jde vidět, jak tam lije. Ale to bylo, tam bylo úplně černo, úplně totálně černo tam bylo a já si myslím, že jak se to přežene, tak by to mělo... To mělo jít ale pryč, víš? Tak to šlo pryč, ale jasně. Čekajte, já vám teda ukážu. Počasí, pojďme se na počasí. Já mám úplně mokré boty, já spodím, jak to. Ale mě to zmatlo, protože oni většinou ukazujou, že mají tu pauzu nějakou na jídlo a tak dále, na Google a tak dále. Tady jo, vidíte? Tady vám ukážu počasí. Tak to prostě úplně změnili. Zaostři. Změnili to. Teďka jako, no, od 19 má vysvítnout sluníčko. Teďka bouřky. A kolik je hodin? Kolik je hodin? Tak to jsem zvedala, co tady bylo mělo. 5 a 19 je, počkej. Takže bouřky teďka. A 19 je... No, tak to je teďka. 19 je 7. Tak vrátíme, no. Jo, tak to nevím, co budeme dělat. Ještě 2 hodiny tady budeme. Já se jdu pohledat, to vlastně vůbec jsme, co to je za restaurace, nebo... Nebo co to je za hotel. Co tam běží? No, to je šílené, vidíte. Tak, my už tady... Půl hodiny jsme schovaní, pořád, na té stejné chodbě, tady, Evča si zakrývá uši, protože jsou tady, protože jsou brutální rány tady a jako ty blesky tady lítají. Ne, ty tady uvolňujeme, prostě tam, a vždycky to úplně, ještě, že jako aspoň ty kavárny jsou otevřené, protože, no. Jako kdyby byly ty restaurace zavřené a nepustili nás jako dovnitř, no. Tak nevím. Bychom si museli schovat na zastávku jadrolinie tady. To se posrala asi, pravdě. No. A jako fakt valí, no. Fakt valí brutálně. Jako teď je, jako koukejte, tu zemi, jako.
No. Toto bude jako fajn, pokud chcete vidět, jak mi trpíme. No. Fakt valí, no. Ještě ráno. A nejhorší je, že ta nejhorší bouřka má právě ještě přijít, jakoby, jo, zhruba za 3/4 hodiny, no, takže... Tak nebo, že se ani dostaneme k autu. Nedostaneme se nikam, no. Ale tam to vypadá divě, kdyby se to chtělo vybrat. Ono se to vybírá už od 3 hodin. No ale divé, jako, že víš, tam bylo totiž úplně černo, když to jo, jo, jo. Ty mraky totiž jako šly pryč a pak najednou, jako kdyby se to začalo valit na nás. Mm-hmm. To se muselo prostě nějak jako stočit, no. Ještě, že jsem musela to vykynout. Tak my jsme stále tady, ale už pomaličku se začíná protrhávat vzadu a my to chceme využít a prostě prcháme dneska. Jo, my to jako dneska vzdáváme. Musíme vystihnout cestu do auta, kdy můžeme přejít. Protože oni to tak jako mění a... A máme prostě ještě za hodinu zase nějaká další bouřka. Bouřka, no. Takže prostě pojedeme na pokoj a zajedeme si tady jiný den. Dneska to je takové upršené, marné. Já si nic dělat. Tak my jsme vylezli a chvilku, sami nevíme, co máme dělat, protože radar ukazuje ještě jako brutalizmy, déšť, bouřku a tady to vypadá, že se to trhá, ale ono se to jako nějak divně stáčí. Teď jsem říkal, že na mě padla úplně velká kopka, říkal jsem, že jsem měl pochopit. Dívejte, já vám to ukážu, jo? Tady prostě už se to trhá, ale tam je úplně černo a podle radaru se tady ještě ženou bouřky, no tak já nevím. No. Ty jo, teď jsem vás uklouzil. Ty jo, mě kloužou tady boty. Takže já bych se směřoval k autu a uvidíme za chviličku, když tak, no. Dívej se, sluníčko. Já nevím. Já jsem říkal, že s náma se nebudete nudit na, na dovolence. Je, oni jsou moje tady se to už začíná. A tady to neklouže, tady je to dobré. Tady je to dobré, tady můžu chodit. No, no. Jo. Nebezpečné kachličky. Musíme si teda aspoň vzali na zub pizzu a fakt to kašlem, protože se nedá tady teďka nikam jít, všechno je mokré. Na hradby se nedostanem teďka stejně. A tak koukejte na toho, no, ne, to je no, dívej před náma, Evi. Oh, je tady moře. Takže jdeme a zkusíme to jiný den. Teďka máme přeplněný. Jo, úplně, no. Ty jo. Chtěli jsme si udělat takovou fajnou romantickou večeři, že? Přístavu ve Hváru, no, tak nevyšlo, no. Zkusíme to jindy. Já, ale koukujte, jako já bych šel už. My tady skáčeme úplně přes masakry a Míša se nedostane do auta. Míša se musí probrodit a přeparkovat to. Ježiši. No tam se asi nedostane. Jolinku, nechoď tam, nechoď tam. Nechoď tam. Tady není moc tak moc. Tady je jenom pokudníky. Já vyjedu, jo, teda. Jo. Kakaluš, tyjo. Moře na parkovišti. Je to kaluš normálně. Tady no všude kaluš, úplně. To zvalilo ty brďo úplně tady všechno. To já si nešli nič uchal, to se můžeme zažolomeny na dovolené. Já si musím vůbec, že jsou na boty, protože jo. Mokrý za lidi. Tady mokrý, že? No. Já jsem zastavil tak, ať máte výhled na to, jo? Na pevnost, jo. Na zápas slunce, jo? Pevnost Boart. Jo, uděláme si to aspoň trošku romantické, jo, aspoň teda? Trošku, no. Tak jo, ty, Boga, ty si to sundej, no, celé, dej to tam. Počkej. No a tak my si žijeme tady, no. Takže z romantické večeře, kde jsem si chtěla dneska fish plate, prostě s rybou, s krevetama, s chobotnicí, se slávkama, Jonda se těšil na sardinky. Máš pizzu v autě. Tak máme pizzu v autě, no. Ale tak aspoň, takže chtěla to sardinky. Nevadí, tak si dáme, příště si dáme 2 fish platey, no. No. To bychom nezažili asi. No to asi ne, no. No.
Takže... No, musíš kousat, ať to nestává. Já jenom doufám, že zítra bude teda fakt pěkně jak hlasí, jako jo. Hlasí v úterý a ve středu nádherně. Jasno, tak snad to tak bude. Ale zas příroda poděkovala asi, no. Jinak máme tady teda krásný výhled. A pevnost. Ale vypálíme to asi oči. A na západ slunce. Ten západ slunce. Nahorou vlastně super, ne? Sedíš v pohodlných sedačkách. Neprší na tebe. Neprší na tebe. Co by si přát? Co by si přát, no. Máme jídlo, hlady neumřem. Přesně. Pití máme. Všechno. Hlavně, že se máme sebe, že? Jo. Hlavně, že máme sebe. Přesně tak. Večerní koukačka na blesky. Sledujete blesky? Normálně, já se nemám koukat, co ten blesk udělal to trme. Já jsem viděla jenom blesky, neudělal to trme, koukej. No, tady jsou takové tři místa, tady vlevo. Já jsem viděla, jak se tam blízká, no. Ale nejlepší blesky jsou tam uprostřed. Aha, teď to bliká. Ale tady uprostřed jsou nejlepší. Tam tři. Koukej tam, kde bliká švetilko, co tam. Vidíš, jak bliká, tak tam nejde. A tam, jak jsou ty dvě vedle sebe, tak tam jsou. Takže tam jsou, tam. Bliká to, no. Ještě tam, jak je to světější. To tam úplně bliká. Ty bohu, ty brďo, aha. To se lega, no. To úplně masivní blesky. Ale nám má jasno, jsou krásné hvězdy úplně. My jsme to dneska vzdali, ten hvár, no. To by nešlo. Co si říkali, a pak už se jako vyjasnilo. Jo, ale jsme měli zase boty mokré úplně. Já jsem dávala promočené boty a zase jsme říkali, že jsme chtěli jako natočit to přes den. No, to ne. Užít si to, zajít si tam na tu, jak se tomu říká? Na tu pevnost. Na tu pevnost. On tady letěl úplně, vidíš? Takže tam asi půjdeme ve čtvrtek, no. Ve čtvrtek, no. Odpoledne. Ještě tak by to mělo být tak polojasno, až oblačno. Zítra teda ještě pláž, pozítří asi ty ostrovy zkusíme, uvidíme ještě. A uvidíme jak v pátek, no, jestli to nezmění ještě nebo něco. To se uvidíme. Ale jako, to super. Se blízká se to, no. To ale jsou plně hvězdy. Blízká se na lepší časy. Nebudou hvězdy vidět. To je netopě. Krásné, no. Jako ty hvězdy tady jsou super. Škoda, že to nejde vidět na tom videu. No, nejde. Takže to bude asi pro dnešek všechno. Jo. Tady máme naši kámošku Můru, koukej. Jo, jo. Tak to je bez tak ta včera, to jsme ji vyhnali, že? To jsme ji to nahanili doma. Jo, jo. Se nám tam schovala. To světlo. Co, jak se bude jmenovat, to by pomenuji Bleskář. Jo. A zítra teda, co chceme? Zítra chceme na tu písečnou pláž? Ne, ty budeš jo. Jo, písečnou. Máte takový jako 2x2 metry pláž, kde je trošku písku. Uvidíme, no, zítra uvidíme. Zajedeme a podíváme se, když tak, no. Zítra paddleboard tam jako asi foukat nebudu, až uvidíme, jak to bude. Takže tak, tak jo, tak se mějte. Tak jo. A zase zítra. Nešlo vidět, čau. Čau. Čus, čus. Ahoj. Čus. Čus.